Jasně, to je červený rypák. Vždycky z té zimy. Já mám vždycky se spouští rýma úplně. Já mám chronickou celoroční rýmu, takže... Já se fakt jako smrkám celý rok. No já jsem měl teďka nějaký ty nastydlý produšky, asi 2-3 týdny, jak jsme se vrátili z toho Rumunska. Hmm. Tak mě to nechtělo nějak opustit. Ale ono a jako jsem když... se nemohl otužovat, že jo? Jo, to je na prd, no. To nemůžeš. Ono jako když jsem nachcípanej, tak to fakt jako umírám, jo. To jak vždycky říkají chlapská rýmička, tak u mě fakt jako, když mám rýmičku, tak opravdu konec světa. A já po tom covidu, jak mi diagnostikovali to astma, tak prostě cokoliv mě úplně sejme. Hrozně takovýhle, co je jako spojený s průduškama. Jo, jo, jo. Delta 103, Delta 103 a Delta 100. Delta 103, poslouchám. 103, zajďte na adresu na Vidouli, Praha 5. Měla by tam být už Delta 111 a psovat. Našli zde zakrvácený nůž, budeme pátrat po pacheteli, co dnes pobodal svého otce. Pachetel by mohl být ještě ozbrojený, takže nejvyšší opatrnost. OK, Delta 103, rozumí, frčíme tam. Když se řekne horká stopa, tak přestává veškerá legrace. Policisté neváhají ani vteřinu a okamžitě se vydávají na uvedenou adresu. Čau, kluci. Čau. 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 Kluci, máte nějaký bližší info? Hele, máme tamhle kousek bytovky. Byla tam potička otec se synem, jo. Kluk a pravděpodobně Dominik Majer se jmenuje, je pravděpodobně drogově závislý, pobudal svýho tátu. Jo, tam už záchranka, už se to řešilo. Jo, takže táta jak už je... Jak je na tom ten... Hele, je to takový, no, znáte to, jo, ale kluci ze záchranky už se o něj starají, nebo to, že tady máme už nůž. Nějaký větší pobudání. Aha, ale on utek, měl utíct a měl asi, podle toho, že my jsme tady našli nůž, podívali jsme se po okolí, zavolali jsme si rovnou psovoda, ještě jsme tam u toho nebyli. Ještě tam nejdeš tak psa, jenom očuchat. Jo, jo, jo. A... Já vezmu sáček a dám jo, to, dám on si to do něj. On si to očmuchá a uvidíš, kam půjdete, my si tam určitě potřebujeme ještě vrátit na to místo. Jo, jo. Pokud spolupracujeme s psovodem, tak v rámci pátrání po pachateli, tak nám slouží vlastně hlavně ke zjištění nějaké pachové stopy a může nám pomoci při hledání pachatele. A jinak prosím tě, hele, Dominik Majer, kolem 20 let, vysoký. Hubenej poměrně. Vysoký, tyjo, 190. Hubenej, střízlik, co nám popisovala máma s tátou. A... Hele, může být drogově závislý. Může být pod vlivem, nevím, hele, měl u sebe nůž. Jestli bude nafrčený někde, tak bacha na to, kdyby náhodou někde. Radši, ale my to vezmeme pak na druhou ještě stranu ještě pro pátrát, jestli neodhodil ještě něco jiného. Tak my půjdeme tudy teda. Jasný, jsme ve spojení, tak jo. Jasně, jo, přes vysílačku. V případě, že na místě činu zůstane útočná zbraň, je potřeba zajistit všechny stopy, opatrně, samozřejmě s rukavicemi, se údajný předmět dá do sáčku a odveze na příslušné oddělení k dalšímu šetření. Kdybyste ho našli, tak hned dávejte info. No, do auta jenom. Hele, bacha na to, jo. Jestli bude nafrčený, tak... No jasný, no. Já nevím, co měl ještě u sebe, jako jestli tam vzal nějaký další nože, nebo jestli má u sebe nějakou zbraň. Jehlu, cokoliv, že jo. Legálně by žádnou mít neměl u sebe, jo, když jsme ho lustrovali. OK, takže hlavně bezpečnost. Hlavně bacha na to, no. Tak. Máme nůž v autě? Jo. Okay. Tak jdem. Tak asi můžeme. Tak to jsme ve spojení, kluci. Vyjdete teda nahoru, kluci. Ale vyjdeme nahoru, ještě my se stavíme za tou mamkou, ještě se tam podívat a rovnou to ještě propátráme v okolí tady. Dobře, hele. Dobře, tak zatím. Zatím, díky. Tak snad nebude mít už nic, jestli ho třeba najdem. Ale Bůh ví, víš co, má nůž, může mít nějakou jakoukoliv jinou zbraň, nebo další nůž. No jasný, no. Během součinnosti s psovodem tak to většinou funguje tak, že psovoda necháme dělat svoji práci, jde vlastně se psem vepředu a my jdeme o pár kroků za ním, aby jsme mu nenarušovali jeho práci a vlastně nerušili psa ani při práci. Papa. Tohle je zavolat SPJčko. No. Bych chtěl, aby nás ohledalo fakt víc potom. Ale tamhle. Policie! Já jdu radši pod zbraní, hele. Policie, ruce vzhůru dejte! Já jsem mu to nechtěl udělat. Lehněte si ruce na zem. Na zem, lehni na zem. Ruce nahoru si dejte. On poznal, že jsem světej.
Peťo, mám ho. Dáš mu pouta? Jo. Jak se jmenujete? Majer, jo? Jednu ruku já do... Já mu to nechtěl udělat. Jednu ruku ruce za zára dejte. Druhou tokuj. Co jste chtěl udělat? Já mu nechtěl ublížit. Komu jste nechtěl... Komu jste nechtěl ublížit? Tátovi. No, to bude on. Co mu je? I když osoba nekladla žádný aktivní odpor, tak i k té osobě musíme přistupovat pořád jako k nebezpečnému pachateli, jelikož ho vlastně použil předtím zbraň. Nějakou jinou zbraň máte u sebe? Nemám. Ale klidně dej to operačního, já to prohledám. Máte u sebe něco? Nemám. Delta 100, Delta 100, já Delta 103. Našli jsme, podezřelýho, máme ho spoutanýho na zemi, jo? A vezmeme ho kautu. Mě mrzí všechno. Delta 100 ti poslouchá, rozumím. Chtějí pozor, Peťo. Přetočím se na bok. Nějaký návykový látky jste měl? Vzhledem k tomu, jak se celá věc vyvíjela, tak jsme osobu nelustrovali, jelikož nám sdělil svoje údaje a osobu jsme poté lustrovali až později. Delta 1000, všem hlídkám v okolí Prahy 5. Rušíme si tedy pátrání po tom nebezpečným pachateli. Ale vezmeme teda kautu, jo? Jo. Na Praze 5 už pána nejspíše zadržela. A nic u sebe nemá, jo, takže. OK. Tak půjdeme nahoru, jo? Sednem si, jo? Delta 103 a Delta 100. Já se mu to nejtě udělat. Tak, půjdeme teďka na levou stranu, jo? Půjdeme. Tak. Delta 103, příjem. Delta 100. Tyťo, vemeš si ho? Jsme v pohodě. Delta 100, Delta 100 a Delta 103, příjem. 103, prosím tě, nějaký donosováky, nějaký zranění. Jste zraněný? Vem, prosím tě. Nejste zraněný, Delta 100 ne? A Delta 103, prosím tě, nebyly potřeba, jenom jsme museli přiložit služební pouta. No to mi řeknete vy, co se stalo teda. Na mě začal řvát, když jsem přišel domů. Poznal, že jsem světej. Pak přišla i máma. Jste se pohádali, jo, s tátou? Jsem říkal, že jsem že nic nedělám. No a... Na všechno jste... Abyste jakoby nějak vylít a vzal jste ten už na ně, jo? Jo. Já nevím, proč jsem to udělal. Já jsem hrozně na to. Bohužel těchto případů se v dnešní době stává více a více. Dle mě obecně v dnešní době populace je v daleko větším stresu a emočním vypětím a bohužel některé případy mohou skončit i takto. Pro tuhle chvíli jste omezený na osobní svobodě. No teďka vás budeme eskortovat na místní oddělení. Během eskorty tak se budete chovat slušně. Tady se opřete. Budete v klidu, jo? Já si vlezu teda k němu, jo? Jo, ty jsi to dával všechno operačnímu, ne? Jo, všechno má. Majer mladší jistě není ani prvním, ani posledním drogově závislým, který pod vlivem omamných látek spáchal věci, kterých později lituje. Ale v případě pokusu o vraždu mu ani sebevětší lítost nepomůže snížit trest nebo vrátit čas. Takže za své činy bude pykat v plném rozsahu, který mu kolegové na místním oddělení brzy naznačí.